Čau, zdravím vás z Los Angeles, kde se naši New Jersey Devils utkají na začátku své západní takzvané šňůry proti místním Los Angeles Kings. Bude to hodně těžký zápas, samozřejmě jsou to hráči, kteří jsou na tom trošinku zhodnocením líp než naši borci. Každopádně doufám, že tu skulinku v Quickově bráně najdeme. V naší brance ještě za Scott Clemenson, dal se mu šanci po tom výtečným výkonu proti Islanders minulýho zápasu. No a doufám, že bude chytat dobře i v tomhle utkání. Takže pojďme do zápasu. Teď tam bylo špatný nahození. Williams u kotouče. Williams a pozor na první situaci před naší bránou. Výborně jsme to ubránili. Eliáš může dopředu. Eliáš najíždí mu tam Adam Henrik. Eliáš se rozhodl pro střelu a výtečně. Quick chytil do lapačky Gáborík. Jelina se tam brání a dobře to udělá, ale Jelina zastavil Mariana Gáborika a Jágr může dopředu. Jaromír Jágr, ta zpětná předávka na Henrika neprošla, takže se přišli o puk. A pozor na protiútok Kings. Brown střílí, výborně, Clemenson už musel zasahovat, Toffoli. Výborně, Jelina, zase dobrá obraná práce. Tak. Chtělo by to vyhrát další dva body, teď je to většinou, že jeden zápas vyhráme, neprohráme, Adam Henrik, teď dal gól, než jsem to stačil doříct. Já vždycky začnu něco povídat a mezi tím vždycky dáme gól, tak to už je jak na schvál. Každopádně mám radost, že Adam Henrik se prosadil po krásný přihrávce Erika Jelinase a prostřel brankáře Quicka. Jelinas krásně nahrál a Quickovi to prošel ten kotouč, mezi betony to vypadá, takže mám radost, že se dostáváme do vedení a musíme tady snažit se udržet, nedostat gól a hrát dobře dopředu. Takže jdeme na to. Kupuku hráči Kings, McBain, Clifford, stále McBain a King jde dopředu do naší obrané třetiny, už je tam King, McBain a Zubrus vyhazuje kotouč, radši do bezpečí, je to zakázané uvolnění tedy. Zatím jsem, jak jsem avizoval, do branky tedy nedal Coreyho Schneidera zpátky. Tomu dám šanci na další zápas, který by měl být proti Anaheimu Ducks. Uvidíme každopádně, jak jsem říkal, Clemens se teď poslední dva zápasy odchytal docela slušně, takže jsem se rozhodl, že ho tam prostě ještě nechám. Uvidíme, jak to bude dál. Jinak další změny sestavy jsem nedělal. Někdo z vás mi tam psal, ať dám do druhé liny Rutu a já to zkusím třeba příště provést. Zatím je ale ta sestava úplně stejná jako v minulém zápase. Pozor na Nolena teď. Nolen, další nahození na Clemens tam, výtečně. Tak, Zubrus a dopředu může Josefsson. Na Kamaleryho, Kamalery, hezká klička Kamalery, výtečně, opět Jonathan Quick. S ním bude mít trošinku problémy s Quickem, to je výtečný brankář. A špatně se jim dávají góly. Pozor na tohle situace před naší bránou, výborně. Ale ještě jedna šance, Nolan a po druhý už tam góla dal. Bohužel, tam byla chyba jednoho z našich obránců, což je Peter Herold, který neudržel ten kotouč, snažil se rozehrát, ztratil puk. Jemu se dostal Nolan, který na podruhý překonal brankáře Scotta Clemensona. No a Jordan Nolan tedy vyrovnává na 1-1. Škoda. Každopádně zápas je teprve ve svém začátku, takže není ztraceno, musíme se snažit ale dopředu dál. Gomez je tam třetí lajna na ledě. Jelinas Gomez. Rutu, hezká klička Gomez. Backendem zkoušel na Quicka vyzrát, ale to se nepovedlo. Jonathan Quick podržel kotouč, bude se vazovat tady před brankářem, nebo před brankou Los Angeles Kings. Navazování opět první útok, Adam Henrik, výborně, uspěl, Salvador, nedostal se ke střele. A pozor na Williamse, zakládá protiútok Kings, Williams, a hezky jsme zastavili, ale Williams se nakonec dobrusil pro ten kotouč, Kopitár, Saljánč Kopitár, Martinez, výtečně Herold, a Patrick Eliáš jde dopředu, Henrik ještě nakonec přišel o puk, ale vypadá to, že byl faulovaný, takže budeme hrát první přesilovou hru a máme šanci tedy opět dostat vedení na naší stranu. Uvidíme, jestli se to podaří. Travis Zajíček bude navazování, až druhá přesilovková formace. Neuspěli jsme, bohužel. Martinez prudce vyhazuje kotouč až za naší bránu. Takže rozehrává Clemenson a Jelinase. A jdeme. Zajíček tam má Havláta, Kamalery střílí, hezká střela, ale Quick vyráží do rohu hřiště a opět je tady vyhození, docela nepříjemná prudká střela přes celý hřiště, naštěstí Clemenson zůstal pozornej, Židlický tam srazil s Jackem, naštěstí jsme udrželi kotouč, no a teď jsme měli trošku na mále, Kamalery naštěstí už odváží kotouč do útoční třetiny,
Kamilleri čeká na spoluhráče, Marek Židlický, jeho dělovka, ale opět jí vyrazil Jonathan Quick. A teď špatná rozhrávka Jelinas, ale zachytil kotouč, Jelinas, no, teď to byla velká šance. Ach jo, výtečnej Quick. No a ještě máme po kotoučmi Kamilleri, nedostal se k zakončení. A Quick nakonec chytá kotouč. Škoda, teď jsme měli několik dobrých šancí, bohužel. Nepodařilo se nám ten kotouč propašovat za brankáře Quicka. Tak nevadí, v navazování. Takže uspěli jsme. Jágr! Hezká rychlá střela, ale bohužel šla k tyčce. Green zachytil rozehrávku Kings, takže musí znovu vyklidit útočnou třetinu. Eliáš. Henrik, ještě pár sekund, poslední z přestavší přesilovky zbývá a další tady byl pokus o střelu a je tady další naše výhoda. Kapitán, nebo zástupce kapitána, kdo to faul? Ano, Kopitár fauloval. Podíváme se na to, mě zajímá, co, čemu tam došlo. Aha. O, dobře, nebudu se zlobit na rozhodčího, když je to v můj prospěch. Každopádně nebyl to žádný extra velký faul. Každopádně Adam Henrik navazování, opět naše přesilovková formace první. Židlický, Židlický, hezká střela, opět zase výtečně Quick zasáhl. Škoda, Doughty a vyhazuje až zase přes celý hřiště. Musíme znovu tady začínat v naší polovině Jágr. Jaromír Jágr, Kličko je tam nakonec. Čeká na spouráča na Eliáš, neprošel, ale Židlický zachytil, Jelinas. Eliáš, hezká střela, Henrik se tam zkoušel ještě tečovat ten kotouč a bohužel kotouč už je pryč se mimo naši útočnou třetinu. A jdeme dopředu, Eliáš. Na Jágra, ale to bylo velmi nepřesně, jen tak jsme odevzali kotouč, to je škoda. A Los Angeles Kings opět ušetřili pár sekund, musíme znovu rozehrávat naši přesilovku. Židlický, Jágr, ještě 30 sekund máme výhodu, Jágr! Byl sražený těsně v tom momentě střelby, takže ta střela šla mimo a opět se tým Los Angeles Kings usvobozuje na konci první třetiny. Už se asi nic nestane. A první třetina končí tedy za nerozhodného stavu 1-1. Vedli jsme sice na začátku zápasu, bohužel Jordan Nolan vyrovnal a zápas je tak tedy otevřen, stále se má dá o co hrát. Židlický, Jágr, ještě 13 sekund, máme výhodu, Jágr, nakonec se rozhodl pro střelu a výtečně Quick, měl trošinku problémy s tou střelou, ale dokázal se pro ní natáhnout a do lapačky pokryl tu Jágrovu střelu. Takže vybojovali se pásmo alespoň. Green, Leon Ralson, ne, Richards a už je, vlastně žil spolujeme počto, pozor na Kopitara, ten tam má docela prostor, naštěstí, hezky jsme se vrátili a Adam Henrik může dopředu, Jágr jede za ním, Henrik, Jágr, Jágr, zblokovaná střela, škoda, Adam Henrik, Henrik, zkoušel tam přidat na Eliáše před bránu a ta přidávka byla zblokovaná, bylo tam několik hokejek a pozor na Dustina Browna, kapitána, Los Angeles Kings, Carter, stále Carter, Henriko tam dojíždí, ale Carter drží kotouč, Toffoli, Brown, ou, oh, teď jsme měli kliku, ta střela šla těsně vedle naší brány, ještě Toffoli, znova Brown, výtečně, Scott Clemenson. Tak, teď se nás tam trošku Los Angeles začal tlačit a my jsme teď zbrkle se zakázaně uvolnili. Takže bude se vazovat opět před Clemensnem. Adam Henrik na vazování, musíme vyhrát vazování. A zkusit tedy založit nějaký útok. Pozor, ale Mazin! Zase u puku jsou hráči Kings. A teď tam byla trošku chyba. Henrik bude mít šanci vyvést do útoku kotouč. Výborně Adam Henrik. Na Jágra a Jágr může založit naši útočnou akci. Jaromír Jágr čeká na spoluhráče. Eliáš teď backendem nakonec. Ten kotouč bohužel nesproskočil za Quicka. Hezky tam mu vypadlo sice z náruče, ale nic z toho nebylo. Pozor teď na Gáborika. Salvador tam brání, ale Gáborik stále drží kotouč. Gáborik přihlávka před bránu a teď výtečně Clemenson. Uf, teď jsme si oddechli. Eliáš dává na druhou stranu na Jágra. Jágr, hezká střela, opět ten kotouč skákal vedle brány brankáře Quicka, ale zase nedopadl tam, kam by se potřebovali. Škoda, nevadí, pozadí na jeden z útoků Los Angeles Kings. Výborně, Salvador se hezky vrátil. Henrik, oh, byl tvrdě sražený. Tak takhle ne. Tady nahození naše obrané třetiny, Larsen tam bude. Larsen ale odevzal kotouč přímo hráči Kings, tak to je škoda. Clifford, Clifford a další střela na naši bránu. Richards, na Regina, Richards. Green, tam je Clifford, teď nás tam zamkli hráči Kings, Green, Regidor modrý, oh, tak teď výtečně Scott Clemenson. Teď tam trošku čelil několika střelám, takže radši zastavil hru, necháme vystřídat, můžeme trošku si odfrknout
Pozor, Doughty opět u kotouče. Doughty! Uf! Komenca se vyrazil betonem a pojďme dopředu a nepodařil se nám vyhodit kotouč. Ještě stol! Zase Clemenson, skvěle se vyjel proti té střele. Doughty! Ještě jedna střela Martinez a bohužel už je tam gól. Tady to byl hezký gól. Nolan před bránou skvěle tečoval ten kotouč. Tam proti němu neměl Scott Clemenson žádnou šanci. Nedá se mu to brát, dávat ani za vinu. Jordan Nolan tedy dává svůj druhý gól v tomhle utkání a bohužel prohráme už 2-1. To je nemilý. Tady možná bude hezky vidět ta teč. No. Já si myslím, že Clemens na první moc toho neviděl a hlavně ani na takovouhle prudkou střelu a prudkou teč nemohl ani zareagovat. Takže musíme se snažit dopředu tlačit, vyrovnat co nejdřív. Jdeme na to. Green. Oh, Green má trošku problémy. Josephson. Zubrus. Jo, dělovka, ale quick. Pozornej. Regier. Carter. Stále Carter. Jenom zkusí nahazovat za naši bránu. Tam už jsme ale my. Je tam Green. Dává na Josephsona. Josephson ale přímo jenom odevzal puk. Děláme chyby. Carter, hezky zastavený, výborně. Želina sem a ten dává Josephsonovi. Josephson, oh, ten tam sice zastavil, ale nestačí už ten kotouč odehrát, takže zase o něj přišel. Poslal na Toffoliho. Toffoli. No, oh, dobře, je. Zubrus tam udělal dobrou práci a může dobře Rutu. Rutu, hezká střela, no a quick. Zastavil hru a bude se vazovat v jeho, nebo u jeho brány. Já tam mám druhý útok, Zajček, Havláta, Kamaledy. Krvi Zajček na vazování, výborně, uspěli jsme. Salvador, prudká střela zase od modrý čáry, ale tam byl Richards před bránou. Martinez teď. A Kyle Clifford zkouší z nějaký útok. Kings ještě poslední minutě druhý třetiny vymyslet. Tak, to bych chtěl dát druhý rovnávací gol do šatny. Ne, takže se nám to nedaří Martin Havlát, ale může zkusit se Zajčekem něco ještě vymyslet. Havlát, hezká střela, ještě Zajček do dáška. Ne, kde pak, na Quicka se jen tak nedá vyzrát, to je velmi dobrý brankář. Ach jo, takže po druhé třetině stav 2-1 v náš neprospěch. Počet střel zhruba vyrovnaný, takže zápas je stále otevřený, ale musíme si přiznat, že zatím těch šancí druhé třetině mělo víc Los Angeles Kings. Nás dostat tlačili. Henrik to zkouší, zblokovaná střela Doughtym. A Drew Doughty už rozedává na Martineze a ten ztratil kotouč, Jager ho vybojoval. Jager nakonec na Henrika, Henrik škoda, že ta přidavka na Eliáše byla vedle. Eliáš tam byl úplně sám v krásné pozici před bránou. Ach jo, to mě mrzí. Kopitár, teď pozor na Kopitára, výborně, Jager. Nahrávka na Eliáše, au, ten byl bolestivě sražený. Naštěstí hraje dál, Jager stále drží kotouč. Jager zkouší okolí prostředkem, jenom nahazuje na bránu, ale tam je Martinez, nikdo z našich hráčů. Pozor na Williamse. Williams dává na Gáboríka. Gáborík, Kopitár, na druhý se Kopitár a bohužel je tam třetí gól. Tak tady to si myslím, že mohl možná Scott Clemenson chytit. Tam mu nikdo nestínil Kopitár, ale vyslal docela rychlou střelu zápěstím vedle vyrážečky, no a bohužel to tam spadlo. Takže Los Angeles Kings vedou na začátku třetí třetiny už 3-1 a s náma to nezačíná vypadat dobře. Přece jenom proti Kings dohnat ztrátu dvou gólů není vůbec legrace. Kor na tuhle All-Star obtížnost, jakou tu hraju, to se nedá moc jednoduše provést. Ale uvidíme, zabojujeme. Brown. A další pokus, víte, že Clemenson. Pozor, další Brown. Znova Carter ještě jednou, to není možný, teď se dostáváme opravdu pod velký tlak. Až teď San Havlát může nám trošku ulevit a Havlát je dopředu. Martin Havlát nakonec jenom vystřelil. McBain zachytil ten puk, Toffoli. Stále tady v Toffoli. Zajčeko tam se snaží vypíchnout kotouč, ale Toffoli zále drží Mazin. A další střela, výborně Kamaleri a může dopředu Havlát, je to jeden na jednoho, ale už se tam vrátil jeden z hráčů Kings. A ta přidávka Kamaleriho neprošla, škoda. Richards, Želinas ho tam krásně srazil. Richards ale stihl odehrát kotouč, ale už jsme u puku my. Zubrus. Zubí. Zase čeká na spoluhráče, nemá tam nikoho. A nakonec přišli jsme o pásmo, Židlický. A špatná rozhrávka, přišli jsme dokonce o kotouč. A teď musí Klaus se vracet až do naší bránu, výborně, Židla. Josephson a Zubí jede dopředu. Zubrus zkouší to sám, nakonec objíždí bránu. Zubrus zkouší přidávka na Klau a teď výtečně Jonathan Quick, ach jo. To není možný, ty brankáři se vždycky proti mým týmům
totálně předváděj. Nechápu, jak je to možný. Židlický, Zubrus, tak co, kluci, další akce. Gomez, prudká střela, opět likviduje Quick. A upukuš stol. Pozor, výborně, hezká obraná práce, Gomez. Dává zpátky na Rutu a Rutu, no, nakonec ještě Larsen vystřelil od modrý čáry, ale Martinez to tam hned zlikvidoval. Williams. Teď si myslím, že v té třetí třetině hrajeme docela dobře, ale bohužel šance sice máme, ale ne a ne, to tam spadnou. A pozor teď na šanci Kings. Uf, tak teď teda výtečně Scott Clemenson zabránil gólům. Stol ještě mířil vedle. Škoda, Gáborík. Pozor, Doughty, ještě jedna šance, to není možný. Teď je to docela hokej nahoru dolů. Oba dva týmy se předhání. Další šance Gáboríka. Teď měl dva pokusy o střelu a teď Scott Clemenson nás skutečně podržel. Mohlo to být klidně už 5-1. Ach jo, tak tenhle zápas, poslední dvě minuty jsou tady, nevypadá to, že bychom vyhráli, uvidíme, Williams, ještě Williams a byl podtržený, takže tohle je faul, budeme hrát tady zbytek zápasu, pokud tady neinkasujeme gol, tak budeme hrát v oslabení, Adam Henrik na vazování, Carter byl sražený a výborně, Green vybojoval kotouč, ale nepodařilo se mu přihrát a pozor teď na protiakci Kings, naštěstí Clemenson podržel ten puk a můžeme hned dopředu, Henrik. Henrik, poslední minuta, Henrik! Krásná prudká střela, ale vedle. Carter, Kopitár a Carter zakládá tedy další přesilovkou akci Kings, ale zkusím ho srazil, ale Gáborík ještě s Carterem. Gáborík, nakonec hezká střela, víteče, Clemenson. Zajček na Henrika. Henrik ale je tam sám, zkouší na Salvado, Salvado, nakonec blokovaná střela. Kopitár za bránou, teď tam bojuje s Henrikem, nakonec Kopitár úspěšnější, Doughty. Poslední půl minuty, Doughty najel do offsideu. Takže bohužel, chtěl bych dát alespoň jeden gól, ale ne a ne, se to povést. Ach jo, Scott Gomez navazování, neuspěl bohužel, Brown. Brown, Richards. Tak teď Kings trošku váhají s přechodem do útoční třetiny. Williams, pozor teď na Browna, uf, teď naštěstí mířil vedle. A Camilleri, nakonec se ještě možná dostane k šanci jedný, tak co, Kami, vystřelil aspoň jednu střelu, no. No, vystřelili jsme, ale gól z toho nebyl, no a ještě tady bude se vhazovat tedy sekundu a půl před koncem zápasu. Takže tenhle zápas jsme prohráli, bohužel nepodařilo se nám překonat Quicka víc než jedenkrát. A odvážíme si tedy z Los Angeles porážku 3-1, škoda, ale musíme přiznat, že Los Angeles byl většinou zápasu nebezpečnějším týmem. Skutečně brankář Quick je výtečný, takže podržel svůj tým, byť se měli ostřelový sam bránu, podívejte se, 95% úspěšnost. Takže já se s vámi loučím, jsem trošku smutný, ale musím se proti Anaheimu ukázat v dalším zápase. Mějte se a čau!